debatovat. Piskáček. Netík faulovaný a znovu to bude powerplay Sparty. A opět na trestnou lavici půjde Pavel Kubiš. No, jako by si to dnes rozhodili mezi sebe, Veselý s Kubišem, že prostě budou zahřívat, temperovat trestnou lavici. Pavel Kubiš jde po třetí, stejně jako třikrát už tam seděl Veselý, no, to už jsou věci. A Netík teď ne a ne na nohy. Zranění tohoto klíčového útočníka by pro Spartu bylo opravdu fatální. Vzhledem k tomu, že Spartu čeká první zápas play-off Champions League už příští úterý na tomto ledě proti Karpatu Oulu.